Vítáme vás u dalšího z rozhovorů na kanále Inovace republiky, sedíme v prostorách školy Leonardo Da Vinci Academy a já jsem moc rád, že se můžu po více letech, je to zhruba 8, 8 let, co let, co jsme se viděli mě, naposledy, setkávám takhle přímo před kamerami rovnou s Josefem Šlerkou. Ahoj Josefe. Ahoj Robine. Já jsem si i na tebe takhle v hlavě fiktivně připravil sadu otázek, o kterých ty nevíš, ale první, než půjdeme k té, tomu současnému dění, kdy se hodně mluví o vlivu médií, o vlivu dát, o vlivu sociálních sítí, o dezinformacích, tak se zeptám vlastně na ten začátek, jak ty se vůbec k tématu dostal, protože ty jako datový analytik a člověk, který působí na Karlově univerzitě, tak se tomu věnuješ těmhle tématům, ale jak se k tomu dostal? Jaký je ten příběh, a kdyby kdybyste to měl trošku shodnout? Čoče, naštěstí se nikdo neptá na ten příběh. Jo? A ten příběh je asi jako jednoduchý. Já jsem vlastně původně studoval divadelní dramaturky z Brně na Jamu, to jsem nedostudoval, utekl jsem do Prahy. V Praze jsem studoval a vystudoval nakonec po strašlivých utrapách estetiku. Ale během té doby já jsem se celou dobu živil jako programátor. Já jsem měl odmala počítač svůj první placený software jsem napsal, když mi bylo asi 16 ještě tehdy pro osmibitový počítač Atari, jednoduché účetnictví pro pamětníky. Myslím, že to bylo jediný jednoduchý účetnictví, který kdy na tom počítači někdo jako, no, pro tyhle počítače napsal. Takže jsem celou dobu se živil takhle jako napůl, jako programátor a, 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 byl jsem student. No a vlastně potom, když se mi narodilo dítě, tak mi žena říkala, že si pořídím nějaké povolání, tak jsem dva roky pracoval jako novinář. Ale po těch dvou letech vlastně jsem se rozhodl, že to povolání opustím. Dostal jsem nabídku se stát uh, vlastně produktovým manažerem v tehdy v marketingové firmě a A když jsem tam nastoupil, tak jsem zjistil, že produktový manažer je fajn, ale že tam hlavně není ředitel vývoje, že tam není nikdo, kdo by, řidil, kdo by byl ředitel těch programátorů. Takže jsem se stal šéfem programátorů, přestal jsem programovat. No a vlastně firma se věnovala hlavně datům, které se týkaly marketingových kampaní, těch PPCčkových, já jsem tam přišel s inovací, že jsme se začali věnovat i sociálním sítím. A vlastně tohle se tak postupně propojilo s tím, že jsem dostudoval estetiku, začal jsem učit na nových médiích, původně semiotiku, později jsem se stal vedoucím toho oboru. A vlastně takhle nějak přirozeně v té interakci toho, co jsem dělal v tom akademickém prostředí, s tím, co jsem dělal v té práci, se stalo najednou, že jsem začal psát dizertaci o datech ze sociálních sítích. A vlastně postupně jsem se stal jedním z lidí, kteří se tady věnovali opravdu jako těm datům z těch sociálních sítí v době, kdy ty sociální sítě byly na vzestupu. Nakonec nás koupila firma Social Bakers, která už dneska se už zase jmenuje jinak, Čím jsem pokročil ve fázi start, pokračování ve startupech, ale vlastně po letech už jsem byl z toho prostředí unavený, protože už mi to nedává, už, už, už ta jako intelektuální pleasure, jo, ten, intelektuální hec v tom nebyl. A tehdy mě oslovili, jestli bych se nestal členem správní rady Nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, právě jako odborník na sociální sítě a nový média. A později jsem se tam vlastně stal ředitelem. A tím se vlastně propojili všechny ty směřování do jednoho. Dneska už ředitelem nejsem. A přiznám se, že se vždycky všichni ptají, proč jsem odešel a já už jsem z toho byl jenom unavený. Už, už prostě byla to únava po těch letech. A dneska vlastně se dá starám o rozvoj projektu ratingu, možná se k němu dostaneme, možná ne, médií, ale hlavně jsem furt na Univerzitě Karlově a zároveň jsem datovým analytikem servu investigace.cz, který se u nás věnuje vlastně problematice organizovaného zločinu, ať už v soukromém sektoru, jak se tak říká, znám mafím a podobně, tak ve státním, do čehož zapadají ty dezinformační kampaně třetích stran a podobně. Takže zůstal jsem u a teďka chvilku vydechávám a dělám to, co mě baví. Jo, děkuji moc, Josefe, za ten průlet tvojí kariéru. Já <laughs> myslím, že jsi to úplně nádherně, velice přehledně schrnul. Když jsi byl na začátku vlastně u práce s daty se sociálními sítěmi, jak koukáš na to, kam se to vyvinulo, jak moc vlastně data, oni vždycky měli obrovský význam v každé době, ale co všechno se dneska vlastně se ty, ty říkal, že na tomu, celou přednášku? Ty ty říká, na to máme tak 40 minut. Jo. Každá otázka, na kterou se tě zeptám, je na samostatnou knihu. To by bylo úplně jasné. Já je. to zkusím, jo. Vlastně ta největší změna, která přišla, je, že vlastně díky vlastně tomu vývoji v tom IT se stalo zpracování dat jako dostupným. A to jak finančně? Jo, to znamená, zlevnil se hardware, jsou dostupné softwary, tak ve sběru dat, spousta věcí se dneska sbírá výrazně jednodušeji, než kdykoliv předtím, tak ale i v tom, kdo s nimi může vlastně pracovat. Jo, díky jako nástrojům, statistickým softwarům a podobně se to vlastně zpřístupnilo nejširší veřejnosti. To je fenomen, mu se obvykle říká demokratizace technologií. To znamená, že ty technologie přestávají být. Uh, jaksi vlastnictvím armády, bank a akademiků, což je vždycky tak standardní triáda té těch, těch avantgardy a stávají se vlastně něčím, co se dostane k nejširší veřejnosti. Takže tohle je, ten, tohle je ta změna, která se stala. Když bychom se podívali, já nevím, na posledních 10, 15 let, tak jsme zažili tu situaci, kdy velmi rychle akcelerovaly ty sociální sítě, ale taky přístupnost k těm datům. Jo? Když se vrátím zpátky, fakt těch deset let zpátky, tak stáhnout si data o uživatelích, o tom, co píšou, co lajkujou z Facebooku, bylo vlastně takhle. Každá ta služba nabízela nějaký tzv. API, to znamená, umožňovala nějakému dalšímu softwaru k tomu, k tomu přistupovat. Dokonce se v té době jako mluvilo o tom, že tohle je ta nová etapa internetu. Internet bude platforma a lidi nad ním budou psát ty softwary. Ale postupně se ukáže, že ten koncept nefunguje. Za firmy jako Facebook a Twitter zjistili, že nad tím dokážou dělat vlastní biznis a nechtěli, aby nad tím dělal biznis někdo další. Pak se ukázalo trošku, že to je i nebezpečný v otázkách manipulace. Že? Tak slavná kauza Cambridge Analytics, byť si myslím, že je trošku nafouknutá v té otázce dace sociálních sítí. Cambridge Analytics dělala velmi jako jiný biznis, který byl daleko vlastně horší. A vlastně jsme sledovali, jak se tohleto postupně jakoby zavřelo. Jo. Taky se proměnilo z těch sociálních sítí. Od něčeho, od čeho my jsme si slibovali demokratizaci společnosti. Vzpomeňme si, že když probíhalo arabské jaro, tak role Facebooku třeba v Egyptě jako uh, určitýho prostředí, ve kterém došlo k sladění různých sociálních vrstev. Jo? To znamená, nebyly tam na sociální bariéry mezi vrstvami, všichni byli na té stránce, mohli se spolu bavit. Došlo k určitému emočnímu sladění těch vrstev. Říká se tomu, někdy se setkáte s termínem emoční choreografie, jo? že umožňuje, že te sociální sítě umožňuje tu emoční choreografii. Tak od tohle okamžiku jsme se dostali do toho, že vlastně uh, vnímáme daleko víc tu negativní stránku těch věcí. A takže máme zase vlastně velký oblouk. Poslední poznámka k tomu velkému oblouku. Zase zpátky před deseti lety se skloňovalo na všech konferencích o médiích, že přijde doba tzv. občanské žurnalistiky. Každý z nás bude být novinář, založí si svůj blog, bude psát o tom, co ho štve, všichni máme lidi mají budou... telefon. Všichni nebo... máme, no tehdy nebo... ještě ne, no, ale... Jasně, deset let zpátky ale, ne ale, ale to a všichni budeme jako reportovat, co se nám nelíbí a zlepší to to celostátní zprávu. A deset let později koukáme na server, jako je Aeronet. A ptáme se, je tohle občanská žurnalistika, je tohle to, co jsme chtěli skutečně? Jo, čili opravdu jsme zažili za těch zhruba 10-15 let jako oblouk od totálního technooptimismu k situacím, kdy největším hitem je napsat na sociální sítě, že právě na půl roku opouštím sociální sítě, abych si odpočinul. Jo? Takže je tam toho fakt moc. Je to tak. No a když to veme pohledem jako neexpertů, běžných občanů a uživatelů sociálních sítí, kde vlastně, jak se říká, negativní reklama je nejrychlejší reklama, takže těch negací je tam obrovské množství. Když to vemu poslední dva roky COVID, teďka válečný konflikt, občas do toho vstupují nějaké jiné mikrokauzy a vždycky obrovskou rychlostí se šíří tyhle informace. Jak se člověk v tom má běžně zorientovat? Dá vůbec se poradit nějaký návod, co je informace, není informace, co je Hmm. Jaký je to vliv, koho je to vliv a tak dále. Kolikrát se taky setkám, že jsou tam polojména, že tam nejsou celý jména u nějakých komentářů a tak dále. Zase vím, že to je j složité téma. Říkal jsi 40 minut, jo. Já, ale... já vím, že to je složité téma, ale no já, asi, ruch, já si tuším, zkusit, já aspoň já ten si tuším na co na se ptáš. Jo. To bychom museli jít ještě trošku o patroníše. Já se omlouvám, že nebudu asi tak úplně popularizační, ale zkusím to nějak jednoduše vysvětlit. Základem jako mezilidský komunikace a, dův, jako, a věření tomu, co ten druhý říká, jako důvěra. Jo. A moje, moje, oblíbená definice, kterou za, já jsem slyšel od svého kamaráda, který dělá v bezpečnostním prostředí velkých IT firm, říkal, důvěra je levnější náhražka kontroly. <laughs> tak jako, důvěřujeme proto, že jako Nechceme zaplatit svým časem nebo penězma za tu kontrolu. No a důvěřujeme prostě těm lidem, kteří nás jako opakovaně jako nesklamali, tak jako po nich už to jako nekontrolujeme. Jo? Když, když někomu věříme, tak to po něm nekontrolujeme. Nekontrolujeme to, co nám říká. Důvěřujeme. A důvěra je vlastně ten univerzální problém toho zpracování informací dneska. Protože když bychom se vrátili zpátky před tu, dejme tomu, internetovou éru, tak tehdy jsme měli důvěru v, v médiích daleko víc spojenou s tím, co je to za médium. Myslím, jako dlouhodobou zkušenosti médiem... Kam ho zařadit, Ani ne, kdo ho vlastní, to... ale spíš, jako co říká, jo, jako... Uh, Jestli nás obvykle jako klame nebo neklame, ty starší ročníky si vzpomenou, že se vlastně člověk jako často jako naučil dekodovat i ty státní média, jako tak, jak je má to, co vlastně říkají, nebo to, o čem nemluvím, vracím se k před listopad 89. Jo. No, prostě mě, mě s, jsme <laughs> ustavili, jsme, jsme nějaké jako dekodování toho, co se děje. Jo? A ta důvěra byla spojená s tím zdrojem té informace. Tomu jsme věřili. Nebo nevěřili, ale s tím jsme pracovali jako dominantně. Dneska v tom prostředí sociálních sítí a jiných jako kanálů, blogů a tak dále, my se setkáváme často jako s izolovanýma informacemi, aniž bychom znali jako toho, kdo je původce těch informací, aniž bychom znali toho, kdo k nám mluví. Teď nemyslím jako jenom konkrétní lidi, myslím i ty platformy. Když máme v, tom Facebooku ten seznam postů, který nám tam padá, tak se zdá, že rychleji zapomínáme to, kdo to říkal, než co nám říkal. Jo? Máme tohleto jako rozbitý. A jestli jako existuje nějaká jednoduchá jako rada, jak se v tom bordelu vyznat s odpuštěním, když chceme tu informaci brát, jako že ji chceme věřit. Jo? Protože Absorbujeme spoustu informací, jako vtipy, memy, gegi, vlastně. videoklipy, whatever, to jsou všechno informace. Jo? Ale pokud nám jde o, o informace, které nám přináší nějakou zprávu o světě a je pro nás důležitá, to je důležitý, je pro nás důležitá no tak pak je fajn se koukat na to, kdo je její původce. Podívat se, co ještě píše. Podívat se, kdo ho sdílí. Podívat se, jak dlouho na tom internetu je. Podívat se, kolik lidí mu ještě věří. Jo, jako udělat to, podívat se na to, jestli víme, najdeme jméno toho člověka nebo té společnosti. Jestli najdeme třeba, jak je placená. Jo, jako prostě podívat se potom, jak důvěryhodný je ten zdroj. To je jako ten první nejjednodušší princip. A ten druhý princip, který tam je, jestli nám ta druhá strana, když jsou to třeba zprávy nebo, nebo něco podobného, článek, jo, dává šanci si ověřit ty základní fakta, který nám předkládá. Jo, jako, to znamená, jestli dostaneme od něj už tu možnost, si to bez toho, aniž bychom složitě mohli googlit, vyhledávat, eh, ne, teď neříkáme jako ty brandy, tak jestli z to můžeme ověřit. To jsou dvě, dva důležité znaky. Ověřitelnost a důvěra toho zdroje. A když se tohodle budeme jako držet, tak si myslím, že jde zredukovat jako spoustu nepříjemností při vnímání zpráv. No to je perfektní, velice praktický návod pro vás všechny, který v té změti všech kanálů, reportáží a a sdílení, a tak se v tom aspoň trošičku zorientoval. Nicméně slovo dezinformace, zase velké téma mm -hmm. poslední doby, ale bohužel... To dál těch 40 minut. Tě, ale, ale můžeme přesáhnout. Ne, ne. Ale dezinformace, my jsme se přesvědčili za covidu a teďka ani nechci vytáhovat žádný konkrétní případ, že prostě někdy se ty věci lišily, že třeba vládní činitelé něco říkali, říkali, je to pomalu dezinformace, pak se ukázalo, že je to pravda, pak zase něco jin, dali něco na web, jakože deinformace, pak to rychle mazali. Teďka, Byli teď jsme zase... svědky tomu, že pomalu, když řekl ministerský předseda té že něco nebude, tak si člověk mohl vsadit, že to za 8 až 40 hodin bude. Jo? Tak, Jak, tak, jo? tak. No. A teď tady máme úplně jinou situaci, v podstatě ze dne na den. A, a vůbec není ambice tady hrát na nějakého soudce, nebo toto, jo. to vůbec ne. Ale jde mi o ten obecný princip toho, že vlastně je tady silný vliv jedné strany, je tady zvláštní vliv druhé strany, kdy nevíme vlastně jako kolikrát, co se tam děje. A do toho jsou tady jako ty black, blacklisty vlastně, hmm. ať už lidí nebo serverů, který píšou jinak. Jak, ta otázka složitá, ale malinko jednodušející formuluji. Kdo by měl být tím rozhočím kde je teda ta pravda? Jako, jo? Kdo je. Je to minister vnitra, nebo je to jiný minister, nebo je to někdo pověde. Mně to připadá selským rozumem tak strašně složitý téma. Tak mě já, zajímá, já, jak to, Já si já, já myslím, práci. že tam Micháš jako spoustu věcí, věcí do, dohromady. Kdo ta první otázka, prv... ale kdo, jako, jo, kouk, kdo ne, rozhoduje to o těch dezinformacích, to, jo? Jak to, je? to, Ale opravdu si myslím, že to není takhle jako jednoduchý. Jo? První věc je, co platí v době míru. Druhá věc je, co platí v době války, A třetí věc je, co platí v této tý zvláštní situaci, ve které jsme, která oficiálně válkou není, ale rozhodně není mírem. Jo. A to, co platí v době míru, to, co platí v době války, je celkem jednoduché. V době války platí to, co potřebuje stát, aby v té válce jako dopadl dobře a snaží se vyjednávat jako se zbytkem společnosti o tom, jako co ještě snese. Jo? Zná, během války je cenzura naprosto přípustná a normálně se dělá. Válka je prostě válka. Ale my naštěstí jako ve válce nejsme a naštěstí jsme v ní hrozně dlouhou dobu nebyli. Jo? A, a, taky podle míry, jaká válka v tu chvíli je, se to mění. Zajímavý v tomhle pohledu. A já bych hrozně rád si poslech někoho, kdo by třeba nám vyprávěl o tom, jak to bylo s mírou nebo nemírou cenzury v Velké Británii během, během, války o Británii, jo? protože tam ty přestřelky probíhaly permanentně. A teďka myslím jako třeba o svobodu slova. Jo? Tak. A to, co platí v době míru, no, v době míru platí to, že bychom si měli dávat pozor na to, co označíme jako za dezinformaci, co je jako misinformace, to znamená informace, dezinformace je někdo, kdy, někdo kdo ví, že to tak není a sleduje nějaký svůj cíl, tak vědomně uvádí toho člověka omyl. To znamená, ten člověk, který to říká, to vědomně dělá. A má velký význam o tom mluvit právě, dejme tomu, ve vojenském charakteru. Jo? To teda, pokud prostě máme nějakou propagandistickou mašinu, jako byla Russia Today, nebo jako je Russia Today, nebo, nebo Sputnik News, tak to, jakým způsobem zachází se světem, je jako součást nějaký nepřátelský intence, která má za úkol přimět nás, aby jsme se rozhodli v souladu se zájmy protivníka. Tohle je definice mimochodem dezinformace. Informace, která má za úkol nás přimět k tomu, aby jsme se rozhodli v souladu se zájmy protivníka. A v míru těch dezinformací nebývá zase tolik. A dezinformace většinou bývají dobře vymyšlené. Jo, jako může přinést zdroj, který dlouhý, dlouhý doby vypadal naprosto důvěryhodně. A opravdu narazit v době míru na dobře udělanou dezinformaci, taky profesionál musí vynaložit velký úsilí pro to, aby ji dokázal rozkrýt. V době míru my jsme se potáceli s jiným problémem, to byl vzestup konspiračních serverů, který vlastně vytvářeli obraz světa, ve kterém rozhodují nějaký skrytý tajemný elity proti lidů. A tyhle ty konspirační teorie se velmi často spojovaly s nějakým populistickým narrativem a v zásadě stály zatím, co vyneslo k moci Donalda Trumpa k moci, stály zatím tím, co vlastně drží ta nálada, na kterou oni naskočili, je to, co třeba drží pořád volební výsledky tomu a okamory kolem těch 10%. Tohle je něco, co je pro tu demokratickou společnost nepříjemný, ale v době míru na to nemá podle mě reagovat úplně zákazy, jo? jako nemá provozovat ten zásah do té svobody slova a má volit jako jiný, jiný metody. Jo, jako novináři mají rozkrývat, kdo za tím stojí, faktšekeři mají přinášet informace, které to má se posílit mediální gramotnost. Jo, jako... A třeba a, a, do toho vstupu třeba období uh, COVIDu, tam bys to zařadil kam? Já se k tomu netka dostanu. Jo. A pak je tam taková zvláštní šedá zóna, mm. nebo nešedá zóna, taková zóna, která se tak jako schovává. To byly server uh, typu Aeronet, kde je jako to anonymní zdroj, nedohledatelný, trestně nepostižitelný který vytváří svět, který už vypadá jako vlastně cíleně, jako destruktivní proti principům liberální demokracie. Jo, takovýhle typ webů. A já si myslím, že řada z těch webů v minulosti byla už jako zahranicí jako zákona, akorát jako nebyla chuť to řešit. Jo, protože my paragrafy o schvalování trestního činu, schvalování genocidy, šíření nenávisti ve smyslu jako vyzývání k zabíjení nějakých lidí, Dehum kam by se vešly spousta dehumanizací, které tyhle ty servery jako, uh, provozovaly, tak ty tady vždycky byly. Jenom to nikdo nechtěl řešit. Začalo se to řešit, až když to bylo fakt nějakým extrému. Teď trošku sklízíme jako to, že jsme to neřešili předtím, takže vlastně to zakazování webů je ve skutečnosti jako státem uh, přijaná, ale nevykonaná aktivita, kterou dělají vlastně soukromí subjekty. Teďka, <laughs> teďka. teďka aktuálně. Jo, teďka no, aktuálně. To, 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 to se, se dostalo do, tako, do takového zvláštního pohledu. CZnic, jsi... CZNIC vyřadil z toho domenového těch osm domen a když se podíváš na základě čeho, tak to bylo na základě vlastně ustanovení CZNC, který umožňuje blokovat servery, které se podílejí na kriminální činnosti. A, a, na ohrožení bezpečnosti. Míněná je hlavně ta IT bezpečnost, a ta malware a podobně, ale tady to se nic extendoval prostě na tu oblast toho, těch, těch hlav a srdcí. Jo? Takže tam je to takový jako prostě divný. No a s tím covidem, tam je ta situace, tam se to dobře bylo, tam bylo dobře vidět, že vlastně míra škodlivosti těch konspirací je různá. Jo, něco jiného je, že si, já nevím, 20% američanů myslí, že nikdy nepřistáli američani na měsíci, jo? konspirace, která za normálních okolností jako je spíš jako komická, jo, jako, než by se jí mělo řešit. No ale ona, když se jako naskládá s dalšíma konspiracema a přijde politik kalibru Donalda Trumpa, který dokáže tu společnost, která už je nahlodaná jako tou nedůvěrou oslovit, no tak to už má jako zásadní politické konsekvence. No a u toho covidu jsme viděli, že jsou prostě konsekvence, které vedou k tomu, že zbytečně umírají lidi. Jo. Ale zase já si myslím, že v té době už měli eh, jak si policijní orgány jako jednat a měli prostě před, jako měli ukazovat, tady už je překročená nějaká hranice, tady ne. Jo, ale to je pak otázka, jestli, jestli policie jde teda na úřad vlády anebo, nebo na nějakého blogera, ne, když to jas tak jas řeknu. Ne, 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 ne? těch dezinformací, protože tam to bylo ze, z mého pohledu, a ono ale, se to pak ukázalo, ale, že, ale že znovu to bylo jo, ze všech stran. Jako znovu, u toho covidu je něco jiného, když máš paní, která říká, jak u nich umírají lidi v, v duchoďáků, protože jsou očkovaní. Vytváří jako to očitý svědectví a pak se ukáže, že se ho kompletně celý vymyslela. A jedinou jo, intenz... to jedinou je extrém. To, jsou... to je extrém. No. To je jasný, extrém. Jasný. Jo? Ale ani tyhle ty extrémy nebyly v průběhu té doby prostě postěhované. Začalo se s tím velmi pozdě. Pokud jde o politiky, pokud jde o to, co oni říkají, tam je to spíš na těch novinářích, aby jako tohle to jako připomínali a vraceli jo? Ale. Jako v tomhle ohledu, tak já nevím, měli jsme tady spoustu jako profesorů, kteří vyprávěli o tom, že už je vlna za námi a vyprávěli to každý měsíc a ono to každý měsíc nebyla pravda. Jo? Tak tyhle ty lidi jako se možná, tyhle ty lidi asi nelhali. Ty se jenom fatálně mílili ve svých expertízách. Blbý by je, že, že, jako dva roky byly dále jako adorovaný těma médiama. Jo? Vědec jako samozřejmě chybu může udělat a velmi často ji jako udělá. Ale Jestli někdo systematicky říká, že už máme promořeno 70% nebo 50% populace a mu na to dva roky ještě furt není pravda, <laughs> tak co se s tím jako dobrý, no tak si to říkej, no tak to ti nikdo nebude bránit, ale asi by neměl být zvaný jako relevantní host do, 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 do médií. to jsem rád, že vlastně to takhle vidíš, protože vlastně i to, jak jsi říkal, tu. Ten výklad vlastně slova dezinformací, tak to docela vystihuje, to vědomí, vědomí šíry, takže ono pak, no možná to rovnáho z toho udělám otázku. Tam, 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 my, tam jde o to, že, ještě, je, ještě, ještě poslední no, poznámku, tam no. jde u toho covidu velmi specificky, u té války částečně tak jo, tam jde o to, že něco jiného je, my, my jsme nějak jako zvyklí uvažovat v jedničkách a nulách. Ten člověk měl buď to úplnou pravdu, nebo se úplně mílil. A no, skutečnost je ale taková, že ve skutečnosti ty lidi se většinou mejlej, nebo většinou nemílej, jo, jako, nebo tady v tom se zrovna mílili, ale ve zbytku ne. A teď ještě ten omyl má nějaký jako stupně. Něco jiného je splízcevo uh, dvojnásobek a něco jiného je splízcevo desetinásobek, jo, jako něco jiného je sto násobek. Ale na straně těch médií jako nevidíme jakou kritickou reflexi jejich vlastní práce s těmi lidmi. A, tě, a tím pádem máme v, v ekonomii zrovna tak prostě lidi, kteří chodí a vyprávějí roky, co, co, bude a ono to jako není a, a stejně je příště zase jako pozvou. Čili chybí nám v tomhle tom určitá jemnost. Hmm, Děkuji moc, že o tom opravdu takhle otevřeně hovoříš. Uh, dvě otázky a možná poslední, teda, nevím, jak jsme na tom s Limitem, ale není to Bez podstatné, nadušen, protože bych nejradši s tebou udělal celou <laughs> sérii rozhovorů. Uh, uh, jak koukáš na to, že se slívá vlastně ta politická moc, zájem ekonomický a samozřejmě ta ekonomika, kolik, Ekonomika, politika, média, takhle jsem je. chtěl říct, jo. Tyhle tři vrstvy a ono to, z, z, mám pocit z mého pohledu, že to jako začíná být už pomalu jedna věc, jo? Hele já nevím, tak je to něco, co je od počátku jako médií prostě vždycky, ten, kdo měl peníze, chtěl ovlivňovat ty média, jo. A vždycky ten systém jako chápal, a teď myslím jako t, kapitalismus, no, no, chápal, no, jaký, že jako tohle jakýkoliv není... Jakýkoliv systém, některý ne, ne, víc autoritárství. teď mi jde specificky o kapitalismus, kapitalismus. Chápal, že jako tohle může, když se to jako, když se to dostane do extrému, výst k tomu, že prostě některé hlasy v té společnosti jako slyšet nejsou, protože patří třeba jako chudejím. A, a, že to potom ale vede k tomu, že i ty rozhodnutí toho státu jsou jako špatně, protože nemají dostatek vlastně informací o tom, co se děje. Jo. A třeba důvod, pro vznikla BBC, je přesně tenhle ten. Veřejnoprávní média vznikají právě proto, aby jsme měli nějaký mechanismus, který jako zajistí tu pluralitu těch hlasů ve veřejném prostoru. ten systém na jedné straně je tím permanentně jako erodovaný, ale na druhé straně si permanentně vytváří nějaký protilátky. A to způsobuje to, že pořád v pohybu, pořád je něco ohroženého, ale pořád vznikají tlaky, jak tohle ohrožení nějakým způsobem jako likvidovat. Tenhle, ten, ten, tahle ta permanentní revolucionizace toho, toho systému je to, co je charakteristické pro ten, pro ten kapitalismus a demokracii jako takovou. Demokracie je de facto permanentní krize. Je to nepříjemný, když to člověk takhle slyší, ale to je ten pohon, na kterým stojí. Jako klid a stabilita ve smyslu toho, že nejsou žádný hrozby, které je zapotřebí řešit ve veřejném prostoru, tak bývá spíš typická pro autoritářský režim, než pro demokratický. No, hlavně souvisí s nějakou péčí a, a neustrnutím na jedné uhum. sociální otázce, ale spíš vývoji sociální situace že jo, společnosti. No. To, to na tím se teďka zamýšlím, musím říct poslední dobou já, že si nedokážu představit jedno řešení, protože to je vždycky, když se člověk podívá do historie, tím málem, co zná nebo co si hmm. přečte, tak to vlastně, ať už z levice, z pravice, komunismus, toto, tak to vlastně je vždycky takový to dost jo, nebezpečí. Ne, no, ne, ale já, když se vyvíjí když... svět, díky technologiím uh -huh. například, díky situaci, díky ekonomice, tak i ta sociální otázka by se měla vyvíjet <laughs> a politicky. Já, já si myslím, že existuje něco, tak jako, čemu já ze strany říkám, inženýrský klam, jo? A... Inženýrský klam má představu, že jde... Navrhnout design společnosti jako stroje, ve kterým do sebe budou věci hladce zapadat a budou skvěle fungovat. A když ta společnost nefunguje skvěle, tak je blbě nadizajnovaný ten systém, nebo jsou blbí ty lidi, jo? taková nejklasičtější odpověď. Jenže vlastně, když se podíváme na tu společnost, tak tady máme spousty jako uh, vrstev, které vznikly náhodou z historických důvodů. Jsou dneska vlastně obskurní. Proč má mít Senát věkový limit 40 let? Jo, ja, rozumíš, jako. A, tak jako to má být jako rada starších? Proč? V dnešní době, ve které jsme, když to takhle pojmenuješ, tak to je takřka neobhajitelné. Jo, ale přesto ho tady máme a nikdo jako. Spochybňuje se instituce Senátu, protože některým uh, lidem vadí ta jeho kontrolní mechanismus, ale málo kdy slyšíš, jako, jak to, že jsou tam jako v omezení na 40 let. Jak, nebere to náhodou jako právo těm mladým, jako, jo? No, z nějakých bylo historických, bylo důvodů se, inovice. z nějakých historických důvodů se to no. tak jako ustanovilo a ta společnost to nepovažuje až za takový problém, aby to řešila. Tady, příklad, jako, jo, jako, a společnost je složená ze spousty takovýchhle, jako, Um, bastlů, který si upekla po cestě, jak se překodně vyvíjela. Některý zastarává, jiný jako pomalu uhňou a stanou se z nich jenom symbolický. Jo? A občas přijde nějaká krize, která takovýhle věc jako brutálně nasvítí a pak jsme jako překvapení. Já nevím, tak jako měli jsme tak jako můžeme to vidět třeba na adoraci povolání lékař, v českém prostředí, nebo adoraci profesorského titulu v českém prostředí, který pomalu jako z pohledu mediálního prostoru opravňuje ty lidi se vyjadřovat k čemukoliv. No ne, takhle to jako nefunguje. Hypertrofovanost profesorských titulů je tady takový jako pozůstatek jako Rakouska, Uerska a bacou hůř je to spíš pozůstatek toho, toho socialistického konceptu prostě hodností a podobně. No, no, tak to tady je. No. Tak až to bude fakt velký průšvih, tak se to začne jako řešit. Ale není to tak, že bychom žili v nějakém perfektním souvladu a stačilo změnit nějaký pravidlo. Jo? No a druhá věc, na kterou taky často zapomínáme, je, že ta praktická politika je výsledek střetů zájmu. Jo, ty střety jsou střety právě proto, že nemají to harmonické řešení. A výhoda té liberální demokracie je v tom, že se snaží najít to řešení, aniž by jako nutně musela používat k tomu jako násilí, ať už fyzický nebo jako jiný. Zacenu Za cenu tu, že to je občas dost velký chaos a za cenu tu, že ty řešení často nebejvají ke spokojenosti všech. Jo. Ale jako prostě se o nich tak dlouho vyjednává, až se to najde. Se jako, jo, ta, ta, technokratický přístup k politice, který říká, tak existuje vždycky to správné odborné řešení, neexistuje. Občas vůbec ne. proč prostě, je ten střed zájmu tak silný, jako mezi těma různýma silama, že prostě nejde najít řešení, který uspokojí všechny stejně. Hold, to je demokracie. Josefe, hmm. Josef, poslední otázka, oplouvám se zase, že bude asi složitá, ale vrátím to zpátky zase více ještě k těm médiím. My opravdu pod tlakem emocí a celý tý mediální show a tohle všeho, ať už je to na sociálních sítích veřejnoprávných médií nebo těch komerčních, prostě přijímáme nějaké obavy, strachy, rozhodnutí. Vlastně na denní báze, ale i té dlouhodobé. Teď si jenom svému věc ze života. Žena se byla vyřídit v občanku a říkala, takový tlak na vydávání pasů na, na, úřadu nikdy asi v posledních 30 letech jako nebyl. Prostě ten strach evidentně ve společnosti nějaký je. Média v tom hrají do zásadní roli. My tady i připravím několik rozhovorů s lidmi, co třeba dělali v bezpečnosti a práce s informacemi a tak dále. To tady najdete na kanálu. Ale jak, to, jak ty to vidíš dál? Jak to, mluvil jsi teďka o chaosu. Jak vidíš? No tak uh, my se snažíme poskytnout nějaký pohled, naději, nebo třeba i vizi. Jako, jak to vidíš teďka dál? Co, jestli je to stupňující chaos, nebo to nějakou to, Protože ty krize se trošku nabalují a média v tom hrají zásadní roli. Hmm. Topujeme, jak se chováme, kam cestujeme. Ale já jsem vždycky říkal, že jsem jako krátkodobý pesimista, střednědobý optimista a dlouhodobý pesimista. Dlouho, dlouhodobě slunce vyhasne a celý tohle to tady jako půjde do háje. Krátko, <laughs> filmu, ne? Krá, krátkodobě jsme na tom vždycky no. jako blbě. A středně době, když se ale na to podíváme z toho odstupu, tak jako se máme líp a líp. Jo. A myslím si, že teď žijeme v okamžiku, kdy se zbortil prostě kdy se zbortila jako uspořádání evropské bezpečnosti. To je fakt. Jo. Žijeme v okamžiku, který vážně narušil jako celospolečenskou smlouvu jako republice. Jo. na druhou stranu, ale žijeme v době, která za poslední roky prokázala to, že Češi jako jsou sice jako hobiti, takže jako úplně nezajímá konflikt, který je hodně daleko, který tam někde vedou lidi a, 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 a orkové a tak. Ale že nejsou zlí lidi, jo. Člověk v jednu chvíli, když byly ty největší prostě emoce kolem migrační krize před sedmi lety, tak si říkal, že vlastně nechápe jako, vzláš v kontrastu třeba s Německem, kde to je, jo. A já mám pocit, že ne, že jako vlastně v tom našem hobitíně jako jsou vlastně ty lidi jako dobrý, dobrosrdečný a vlastně ukazují postupně, že v nich je jako mnohem víc. Jo. A to je pro mě nějaká naděje. Jo. My, my, třeba jako, jako neradi vidíme lidi jiných ras na ulicích. Jako to, to, tady je jako furt implicitně přítomný. Jo, jako pořád se s tím setkáváme. Ale zároveň jako vlastně se ukazuje, že ve chvíli se událo něco prostě hnedka v tým bezprostřední sousedství, a zvlášť jako v něčem, co je nám kulturně velmi blízký, tak ty lidi odvádí neuvěřitelnou, neuvěřitelnou, uh, neuvěřitelnou práci. Jo. A pro mě je tohle zdroj optimismu. Já si jako opravdu myslím, že ta společnost prošla velkým vývojem. Uh, I v té otázce, jak se třeba vyrovnávala s Andrejem Babišem, a třeba fenomén toho, že se sjednotilo tolik demokratických stran do jednotlivých bloků, je vlastně fascinující věc. Můžeme mít tisíc námit proti tomu, do jaké míry zbytky různých podnikatelských divných subjektů napojených na ty jednotlivé politické strany se teďka dostávají zpátky k krizu. Jasně. Ale vlastně ten výkon byl famózní. Tady se opravdu jako spojila jako demokratická opozice do jednoho, respektive dvou bloků a byla schopná jako stanovit ten mantinel, za který nejde jít, ale zároveň byla schopná uvnitř jako uznat jako rozdíly. Jo? V médiích dneska můžeme vidět jako vlastně přátelské vztahy na rovině jako profesionální mezi médiama, které jsou politicky od sebe nesmírně daleko. Deník referendum Forum 24. Jo? víš, jako, to znamená, my se vlastně do téhle situace vstupujeme jako posílený tím, že jsme během těch minulých let, a teď myslím opravdu během zhruba těch deseti let, e, vlastně v sobě našli to, že umíme najít hranice té demokracie, za který jako není dobrý jako jít. A zároveň uvnitř té demokracie jsme se naučili pomalu, ale jistě respektovat jiný politické názory uvnitř těch hranic. A to je vlastně strašně dobrá zpráva. To je první věc. A druhá věc je, Ukázalo se, že roušky si umíme ušít sami. Ukázalo se, že máme velmi odpovědný uh, podnikatelský sektor. Jo, jako za poslední roky vidíme, že podnikatelé v této zemi ve velké většině jsou neuvěřitelně sociálně odpovědní a odpovědní. Jasně, jsou excesy, ale jako celek to funguje. Ukázalo se, že máme neuvěřitelně silný občanský sektor. Že ta společnost je vlastně, nebo ta společnost vlastně do té krize způsobený tím zborcením toho, evropského bezpečnostního řádu, jde nesmírně silná zevnitř. A to je strašně dobrá zpráva. Ne, to, to jsou hezké slova. Samozřejmě budoucnost ukáže, jestli k tomu potřebu politiky přeplotě těch věd, který si říkal, tak by asociovalo ty příklady, kdy to ty lidi udělali od spodu bez nich. Jo, jako. jo, já si taky myslím, že tenhle stát by potřeboval výrazně větší decentralizaci no. a tak dále a tak dále. Ale ptal jsem se na tom, čili já si myslím, že z těch jako lidí, kteří by nejradši jako byli, kdyby kolem nás byla zeď a mohli jsme si tady žít uvnitř, tak se stal vlastně už jako sebevědomější jako hobitín, který má i ty svý uh, frody a má i ty svý prostě postavy, které jsou schopné toho velkého přesahu. A fakt říkám, já jsem vlastně hrozně, hrozně, z jsem hrozně spokojený, šťastný. Tak skvělý. Tak moc děkuji Jozefe za krásný rozhovor. Pozor na ty, který nesou v hobitině prsten vždycky. <laughs> to je, to je nebezpečí. A omlouvám <laughs> Ale... se samozřejmě všem těm, kterých se ta metafora hobitína dotkla. A ve skutečnosti to je vždycky někdo jiný, který ho vlastně vůbec neznáte. <laughs> tak děkuji moc ještě jednou za setkání a děkuji za inspirativní rozhovor. Děkuji za pozvání. Naschledanou.